Dámy a pánové, v roce 2010 odešli od Infinity Ward studia tvůrců Call of Duty série dva zakládající členové, který následovalo dalších víc jak 30 lidí. Dohromady vytvořili nový studio jménem Respawn Entertainment a ty nám v roce 2014 přinesli první Titanfall, kde velkému počtu hráčů vadila absence singleplayer kampaně. To se ale s druhým dílem mění. Každopádně vás tady zdravím u první části naší nový Let's Play série na single player u hry Titanfall 2. Pokud mě ještě neznáte, tak moje jméno je Agraelus a už 4 roky natáčím videa na YouTube kvůli tomu, že to je prakticky jediný smysl mýho života. Tady je pár rychlých informací o této sérii a pak už se do toho pustíme, osedláme svýho titána. Mám velké očekávání na tuhle hru, takže doufám, že mě nesklame. Hrál jsem zatím asi 2-3 hodinky multiplayeru a vypadá to jako Titanfall 1, akorát ještě rychlejší a šílenější, což je dobrá věc. Nicméně, vpravo nahoře máte playlist tlačítko, tam najdete celou tuhle singleplayer kampaň dohranou, plus možná i nějaký ty epizody z multiplayeru, abych vám ukázal, jak to trošku funguje a samozřejmě, jak si to tam dávám. Jinak celá tato série bude samozřejmě doprovázená mým komentářem, hra je kompletně v angličtině, takže se vždycky pokusím přeložit, co se zrovna děje, kam jdeme, co jdeme a co musíme zabít. No a samozřejmě videa budou ve Full HDčku a na 60 snímků za sekundu pro maximální plynulost a zážitek. Děkuju moc, dámy a pánové, předem za podporu, věřím, že si tohle společně užijeme. Pokud chcete vidět celý Titanfall 2 a ještě nemáte odběr, tak samozřejmě za něj budu velice rád a jdeme na to. Of all the things I've seen on the battlefields of the frontier, the pilot is the true dominant force. Fast and agile. Graceful, yet devastating. Perceptive, resourceful, and relentless. A pilot sees the world differently. Sheer walls become flanking routes. Pilots fight differently. Experienced in deception and maneuver, even overwhelming odds shift in their favor. But what truly separates the pilot from all the grunts and machines of the battlefield is the bond between a pilot and a Titan. To a Titan, a pilot can only be stopped by overwhelming force, or an equal. The frontier has been the only home I've ever known. For years, our lands have been destroyed by the IMC, forcefully taking our resources, polluting and destroying our planets, and killing us off if we try to resist. Despite recent victories at Demeter and beyond, we have a long way to go before the IMC is defeated. Now, I serve as a rifleman in the militia, fighting to free the frontier. I'm a long way from becoming a pilot. But when that day comes, I hope I can live up to the honor. Here we go, Rifleman Cooper. Oh, hell. Ship must have power cycled the Simpod since last time. We'll have to recalibrate it. Čas na kalibraci, takže světýlko číslo 1. Světýlko číslo 2. Jo, takhle mi to vyhovuje. Ne, nechci si hodit to druhý míření. Takhle je to naprosto v pořádku. Let's see how much you remember from last time. Setting the neural link. Not quite the same as a Titan link, but it's similar. To
learn new skills, we need to be in the right state of mind. Takže půjdeme do Matrixu, říkáte, kapitáne? Much better. Kurňa, to teda jo. Tak, pro začátek teda... Besides, we're at war. Who's got time for classes, eh? Here you go, up and over. Tak, kapitán by nás neměl trénovat, ale vidí v nás potenciál. To je dobré, to samozřejmě, já budu excelentní pilot, pane, si můžete kurva spolehnout. Nicméně, hrajeme teda za Jacka Coopera, to je víc random jméno jsme nemohli mít, tohle, no spíš teda víc klišé jméno jsme nemohli mít, no a... Jack Cooper je někdo, kdo vyrůstal na Frontier, což je místo, který je neustále napadaný tou korporací jménem IMC. IMC, která vlastně od nich bere, která jim tam pustoší tu planetu, znečišťuje a bere si od nich zdroje a oni vlastně proti ním vedou boj. A nejsilnější jednotka na tom bojišti je pilot, který je propojený, který má zvláštní spojení se svým Titánem a v moment, kdy je spojený s Titánem, tak ho není schopný zastavit nikdo jinačí, než právě potom další pilot s Titánem. No, musím říct, že ta grafika... Není to úplně špatný, není to něco, co by vám totálně vytřelo zrak, ale rozhodně to neurazí, jinak samozřejmě hru hraju na maximální detaily, není to nic extra, ale aspoň to běží pěkně, běží mi to celou dobu krásně na 60 snímků. Tak, whoop, to máme tady skluz, kapitáne, double jump, není problém, tak máme samozřejmě pomocný trysky. Aha, takže už jsme vzali více jak čtvrtinu toho území Frontier a my jsme teda militia, my jsme milice, která je teďko líp organizovaná a spoustu dalších lidí, nováčků, se připojuje do armády, aby bojovali s IMC. Ah, oh, fuck yes! Dobře, okej, tohle je jenom pár zbraní. Budeme tady dělat, tady máme na začátku klasický trénink, ale pak myslím, že už se spustí celkem nelítostný masakry. Ale tohle je novinka v druhém Titanfallu, tady váš Titán může mít i takovouhle brutální zbraň nablízko. Kurva, na to jsem pěkně nadržený. Tak, co si vezmeme? Vezmeme si... Moment, kde je moje oblíbená z jedničky? A tady je R201, pojď k taťkovi. A jako záložní si vezmeme, zkusíme Alternator, já s tím jsem teďko hrál v multiplayeru. Ten, to je vlastně samopal, který má dvě hlavně. Hihi. Tak. Jdeme na to. Myslím, že už nepotřebujeme dál cvičit, já vím, jak se střílí, kapitáne. Ne, že bych vás chtěl urazit, ale nejsem zase takový totálně nevycvičený hovado. Tak, dobře. OK. Následovat ducha, nebo si vybrat svoji vlastní cestu. Teďko potřebujeme proběhnout zase takový výcvikový běh, který, no, byli v Call of Duty samozřejmě, takže tak a... Musím si na to vzít ty správné zbraně, já si vezmu, myslím, že si asi nechám tohle stoko, počkej, Alternator, ne, tady ta 45 by mohla být docela dobrá, ukáž. jo, tak, máme teda, OK, musíme to zvládnout za 2 minuty, nebo pod 2 minuty, proběhnout to a zároveň sestřelit ideálně všechny cíle, protože to nám vlastně potom, když je nesestřelíme, tak to přidává čas, tak jdem. Běhání po stěnách, samozřejmě, moje oblíbený. Smrt číslo 1 a 2. Trojka. Tak, skluz a jdeme znova na stěnu. Na stěně jsme vždycky rychlejší. Vidíte tam dokonce vpravo i kilometry za hodinu, to naší celkovou rychlost. Pojď mi. Kurva, tyko jsem ztratil rychlost úplně zbytečně. Střílej. To jste tak pěkně. Tadyhle vlastně ten pohyb za toho pilota je absolutně klíčový, abyste běželi rychle, abyste se drželi na těch stěnách. Musíte být neustále v pohybu a ideálně během toho pohybu i stíhat střílet. Kurva, já jsem ho minul. Tak, kolik to máme? 48 sekund. Cože?
Kapitáne, vy jste se mnou spokojený? Mám si to prej, dám si to prejdát na těžkou obtížnost. Koukám na to, koukám na to. Dobře, takže my jsme se umístili na kolikátém, na šestém místě, to není špatný na první pokus. 48 sekund jsme dali. 37, nejlepší je 25 sekund. A to musíte ještě nejenom to zaběhnout za 25 sekund, ale zároveň sestřelit všechny ty cíle, protože jinak se vám bude čas přičítat. Ale myslím si, že tohle je dobrý. Navíc nám to doporučilo, že šestou obtížnost, teda akurát šestou. Jop, tak, jsem ready. I'm ready to see what's next. Good, you're gonna like this. It's time you learn the other half of being a pilot. The Titan. Let's go call one in. Oh yes, kurňa jo. Takže počkat, jsem připravený. It's about time. I'm ready. That's the spirit. But first, we're gonna need a little more space. Tak, pane Morpheus, děkuju moc. No, vypadá pěkně. That's my partner, BT. He's a Vanguard class. Homegrown militia technology. The first Titan chassis we designed ourselves. One we didn't have to steal from the IMC. Go ahead, Rifleman. Go on your first Titan. No, tak jo. OK. Je čas si zavolat našeho prvního Titána. Tak pojď, zlatíčko. Look up to the sky. There he is. No, pojď k taťkovi. Fuck je. Co? All right, Rifleman. Sounds like it's about to hit the fan. I'm pulling you out. Powering down all non-essential systems. Co se sakra stalo? Easy call. You just left VR. He needs a minute to decompress. He'll be ready to go. Trust me. Yes, sir. Heads up. They're killing us. Trying to, anyway. Good session in there. You'll get the hang of it someday. We'll make a pilot out of you yet, Rifleman. But not today. No time. Lastimosa. Anderson. You son of a bitch. See you down there. We're gonna see a new planet today. Maybe even die on it. See you down there, Rifleman. Good luck. Get your ass out of the Simpod, Cooper. Meet at the dropship. Takže jsme sice udělali jsme ten trénink, aspoň jsme to teda proběhli, ale při zavolání Titána už se přetížila ty simulace a navíc na nás někdo začal útočit, že už musíme, dneska uvidíme novou planetu a možná na ní chcípneme, takže ještě z nás prej udělaj pilota, ale ne, dneska prej není čas. Kurňa, takže doporučenou obtížnost máme těžkou. OK, takže máme rádi příběh, ale zároveň k tomu i tvrdou challenge. Ale tak já myslím, že proč kurva ne? Mám zbraň? Výborně. Kde jsou ty parchanti? Kde jsou ty IMC droni? Spektry? Dobré, počkat. Wow!
kurva drát! Tohle to nebyl povedený přílet. Tohle nebyl rozhodně povedený přílet. Vypadá to, že jsme měli špatné informace a teď už do nás jdou. Kurva, to jsou oni. Tak. Házek granát, jop, sežerte si to vy svině robotický. Dobré, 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 ještě tady jeden vlevo. Kurva, co to mám sakra za zbraň? Tohle není zbraň, kterou bych chtěl používat, už vůbec ne v multiplayeru. Já tady vezmu, počkám, oni mají tu voltovku, tam myslím, že je docela dobrá. Tak, a ještě máme tady pistoli, bych si mohl... O kurňa! Ta jejich, to je jinačí řezivo. Tak, počkám, já si vezmu, tak. Vezmu si tu základní, kterou máme na začátku, ale k tomu si tady vezmu tady ten volt. Myslím, že jsem ready. Hej! Počkat! On tam byl furt jeden naživu celou dobu, který mě tam mlátil do nohy? No to snad ne. Ale že jich je? Že jich je hnedka na začátku. Tak se mi to líbí, akorát že koukám na to, že možná na tu těžkou obtížnost jsem to trošičku přecenil. Uvidíme. Uvidíme, aspoň to bude výzva trošičku, když už nic jinýho dají ten single. A to je žrádlo. Tak. Co zase? Kde? Ale je ještě jeden, on je dneska za tím ohněm, ten sráč. Tady mají totiž cestu určitě, že? Jo. Jinak nevím, jak je to, tady s municí u těchto těch zbraní, protože v multiplayeru, jestli se nepletu, v multiplayeru právě u hlavní zbraně, čili u nějak u pušky nebo samopalu, nemusíte tu munici vůbec řešit. Protože tam jí máte neomezeno, tam jde akorát o to přebíjení. Není to úplně na úrovni tady letošního Dooma, kde nemusíte ani přebíjet zbraně, ale rozhodně se tady aspoň nemusíte starat o munici, akorát, že tady jsem něco sbíral, tady teďko ta ikonka, co vyskočila, takže tady asi sbíráte munici, anebo možná sbíráte jenom granáty. Kurva! Might knock you out, but you should be okay when you wake up. Lastimosa, hostile titans inbound. Apex predators. Copy that, BT. Mercenaries. Stay down, Cooper. BT, let's go! Job to do, eh? We make corpses, we don't clean them up. Let's go! To ten frajer, který vylezl z toho Titána, ten Richter, on mi uříznul ucho, ten zvrácený parchant. Co to kurva, to hrajeme ty vole Far Cry Primal, Venja Clan. Jop, teď to by on. No, přistání se seriózně nepodařilo. Seriózně nepodařilo. Ten frajer, který nás cvičil, kapitán, tak ho pravděpodobně... O ne. BT, transfer authorization to new pilot, Link, Bravo Tango, 7274. Cooper, take my Titan.
Use my helmet in my jump kit. This is the real thing. Take care of him. Tak jo, myslím, že jsme připraveni. Kapitán bohužel umřel. To ale jak mu rychle stihnul pozbírat všechny ty kamínky tady, zatímco ostatní spolubojovníci. Čekat, to nevím, jestli to jsou naši. Ne, tohle to nejpadá, že by to byli naši. No dobře, tak. On nám daroval svýho titána. Takže teďko máme BT-ho. BT! Power low. Insufficient power. Aha, BT teďko nemá šťávu, my budeme potřebovat baterku do něj hodit stejně jako v multiplayeru. OK, potřebujeme nabitou baterku pro Titána. Wow! OK, hele, jsem docela rád, že tady aspoň můžeme kosit i něco jinačího, než klasický enemáky, klasickou pěchotu a nebo ty roboty. Takže tady dokonce máme i, ale, to vypadá jako brokovnice, gimme. Fuck yes, plně automatická broka. Jsem připravený na single, jakmile mám plně automatickou broku. Tak, nemáš to jádro, BT. Tady si můžete aktivovat i ducha, aby běžel vlastně, aby vám ukazoval cestu, to je docela pěkný. Kdybyste se náhodou ztratili, pokud jste takový idioti v single playeru, teda já to říkám teďko, ale vsadím svoji levou kouli, že se určitě aspoň jednou ztratím a budu pak vypadat jako idiot. Klasika. Tak. Hej. No tak! Kurva, nemám náboje! Pojď! Dobrý. To na tu těžkou to asi nebude úplně nejjednodušší, ale hej, proto se to kurva jmenuje těžká. Tak, to je ono? Počkat, to je... Ne, to není ono. To je helma pilota, to je collectible, ale... Ne, to co potřebuji, já musím najít tu baterii. Jinak teďko už máme teda jump kit, ale... Nemáme ještě double jump je offline. Double jump je offline, takže na to musíme dát bacha, běhání po stěně funguje bez problému, ale nemůžeme ještě hodit double jump a předpokládám, že máme zamknutý další věci. Máme neviditelnost, jasné, tady v mulťáčku a na kvěčku máme klasický granát, bych to viděl. To nebude takový, který omračuje, tohle bude klasický granát. Tak, ale kde je ta baterka, kurňa? Musíme zachránit BT-ho, BT mi tam nemůže chcípnout. Tak, pojď mi. Jinak to ovládání a celkově to běhání je opravdu krásně plynulý. V tom multiplayeru občas, jako vážně, tam je spoustu věcí, že když se tam nacpe několik titánů, ty mapy jsou docela, jako jsou, ne že úplně, nejsou nejmenší, nejsou nějak extra, a kurva drát! Nejsou úplně extra velký ty mapy v multiplayeru Titanfall 2, protože nejvíc, co se hraje, tak je 8x8 hráčů, jestli se nepletu, a... Ale klasicky se hraje 6x6 pilotů, s tím, že vlastně, když tam třeba potom máte 5-6 titánů naraz, tak je to strašný bordel. Do toho tam ještě skáčou ty piloti, do toho tam je i umělá inteligence v multiplayeru právě. To bylo docela kontroverzní u toho multiplayeru Titanfall 1, že vlastně v multiplayeru tam ve většině módů jsou právě AIčka, umělá inteligence. Zdravíčko, chlapci, jeden, druhý, cože? Ono to nezabilo, odolný skurvy syni. Tak, dobrý. Kde je BT? BT byl někde tamhle dole. Co tam pak musíme hlavně vrátit? Co to kurva, to je dron? Dobrý. Nevím, jestli jsem ho měl sestřelit, ale jistota je jistota. Každopádně v tom multiplayeru tam pak může být opravdu velikánský bordel, ale všechno se to ovládá hodně pěkně. Až teda jedna věc, která mě sere, a tady v singlu to naštěstí není tak hrozný,
tady máte jednu citlivost při takovémhle rozhlížení a jinačí citlivost, když míříte přes mířidla. Tady v singlu koukám, že to není tolik, ale v mulťáku to tam je docela drastický a nevím proč. Každopádně doufám, že to půjde přenastavit. Co to házíš, hajzle? Tak s životama na tom nejsme úplně nejlíp, ale klasicky tady je regenerace, která je hodně rychlá i v mulťáku, takže vlastně, jakmile dostanete poškození, jakmile vám někdo trošku nakope prdel, tak vidíte, za chvíli mám hnedka obnovený životy, takže jo, musíme se akorát dávat bacha, vždycky se střelit nemáka, zalíst, aha, ty svíňáku. Dobrý. Ještě se furt kalibruje ten novej pilot, takže ještě finální kalibrace vlevo. Pak bychom měli mít už i ten double jump, doufám, že ho budu potřebovat. Tutově. Ten dvojitý skok v kombinaci s tím běháním po stěnách, to je potom nezastavitelná mašina, co se týče toho pohybu a následného zabíjení. Kurva, kurva! Já ještě nemám nakalibrovaný ten double jump, protože to jinak to nepřeskočím. To se mě teďko pěkně nasralo. Teď předpokládám, tady bude skriptík, že? Vymlátit všechny oponenty a pak teprve se mi to aktivuje. Že se mu ale vážně chce chcípnout, koukám. Nebyl ještě ten jeden? Já mlseš. To zkusíme asi vzít tudy map, protože to nevypadá, že to půjde přeskočit. Jo. Aha, tady lec je. Tady lec je dokonce i kabel natáhnutý, ten půjde použít. Hihi. Co to? To je ta broka zní, když střílí, jak kdybyste otevřeli rychlý špunty. No ale jinak docela pěkné. Jsem rád, že vás to tady bez nějakých jako, není to intro, bylo docela krátký a ten trénink, takže tady vás to potom už hodí rovnou do akce. To se mi líbí. Tak. A žeby? Ne, to jsou jenom zbraně. Zkusíme něco novýho, budeme to pěkně střídat, ať si to vyzkouším. OK, odstřelovačka, jasné, a tohle stojí co za mrchu. Jo, to je ta klasická R201, ale tak já ji vezmu. Dobře, počka, kurima teda, ještě furt dál, dobře. Další zbraně, co tu máme? Jo, náboje do snajperky, o co to? Dobrý dron dole. Jo, oni jsou tady ty zmrdi! Kurva dráda, tam skočím k bedně s municí. OK, na tu těžkou obtížnost, to vypadá, že budu dostávat. Aha, jsem vás tady nechal, papi. No, ale bylo blbý rozhodnutí, jsem si měl krejt záda. Naštěstí ty loadingy, koukám, jsou hodně rychlí. Takže se hnedka dostaneme zpátky tam, kde jsme zhebnuli. To je dobrý. Já myslím, že to asi nechám na tuhle tu obtížnost, protože aspoň to bude trošičku nějaká ta výzva. Sice to nebude Dark Souls úroveň, ale něco málo by z toho mohlo být. Počkám, oni střílejí na něco jinačího. Na co střílíte, hoši? Máte tam něco pěknýho? Tady budou, jo, jasně, že jo, tady budou tyhle smrdí. A jinak koukám, že neomezená munice tady není, vlevo dole opravdu máte ty náboje, takže není to ve stylu toho, že byste měli kolik munice chcete. Kurva, dobrý. Tak, pojď. Oni nejsou tu jiná jeden zásah, hleda, že bych dal hlavičku pěknou. Nevím, polezte vy kundy. To bude úplně nahoře ta baterka, že jo? Hehe, ne, je tam vpravo, ale stejně. To jsou už od IMC korporace, to už jsou boti. Čo, my můžeme dokonce i hacknout. To je pravda. To fungovalo i v multiplayeru hackování. Jestli se nepletu. Seru na to, jdeme tam. Tady prosím, jo, vidíte i trajektory granátu, když ho házíte. To v mulťáku není. Ale tadyhle samozřejmě z nějakých důvodů, jo. Abyste se trefili, pokud jste nýmandi. Dobrý. Tak. Přebijeme všechno, bych měl používat tu neviditelnost, když se zrovna plížím k dalším enemákům, ale na multiák mi to zrovna, teda na single mi to právě tolik úplně nesedne. Tady to sjedeme, ty stěny jsou vždycky vyznačený, že jakoby vidíte ten povrch, že se po něm dá běžet, takže se tady asi v tomhle to, takže se asi těžko ztratíte. Dobrý, už máme double jump, paráda. Co to tady vidím? Hemlock, to je... Jo, brstovka na 3 náboje vždycky. OK, zkusíme něco trošičku přesnějšího. Pěkný. Dobrý. Tohle je ta naše loď. Tak. Kurňa, kde je tady... Kde je kurňa sklad?
Jáder do Titána, potřebujeme teďko jedno. Do prdele! Dobrý, dobrý, naštěstí tady jsou jenom tyhle ty droni. Proč by sem taky lezl někdo jinačí, že? Já nevím, jestli jdu správně, doufám, že jo. Vypadá to, že jo. Ještě kousíček. No je, máme jí. Tak pojď. Tak, baterii si připneme hezky na prdel, stejně jako v multiplayeru, tam s tím běháte. Tam je to docela dobrý s tím, že tu baterii potom můžete vlastně dát s přáteleným titánům z vašeho týmu a ono jim to dobije štíty, nebo jejich power. O, počkat, slide. Kurva, jsem ho trošku dojebal, ale jo, ještě furt jeden po prdeli. A kurva drát, tak pojď. Vlastně já jsem zapomněl, že mám tadyhle tu bouchačku na dávky. Tak, co bychom měli? Vlevo dole máte dokonce i tu ikonu, že tu baterku nesete, abyste na to náhodou nezapomněli, protože ji nevidíte přímo. Wall run. Hehe. Tak, ta je dole. Ještě ten druhej. A ho radši pro jistotu ho sestřelím, jestli to zvládnu trefit. Dobře, jo, je dole. Tak, kde je BT? Kde jsme nechali BTho? Byl někde tímhle s tím směrem. Zdravíčko, čuráci. Tak. Může být. Tady je BT, oni jsou přímo u něj, ty skurvisini. Oni už ho chtěli tady určitě rozebrat. Oni už ho chtěli rozebrat a přinést na skládku. Sběrny kovu, tak. BT, tady máš novou baterii. Pojď, kam přijde? Z boku? Aha. Tak pojď, chlapáku. Ty to zvládneš. Máš novýho pilota. Adjusting focus. Are you all right, pilot? Yep, jsme v pohodě. A teď si dokonce můžete vybírat i dialog v singleplayerový střílečce, to je hodně zajímavý. I think so. Wait, did you just call me pilot? Yes. The late Captain Lastimosa gave you the provisional rank of acting pilot. Congratulations on your promotion. You may call me BT. BT. Got it. My systems are rebooting. But a third battery will accelerate the process. I will remain here. Ah, kurňa, to jsi mi mohl říct předtím, BT. Počkat, ne. Takže my tam musíme ještě jednou do té lodě a přinést ještě druhou baterii. Ok, dobře, bude nám asistovat tím, že na nás bude mluvit BT, musím říct, máš vynikající hlas, úplný Optimus Prime, takže on ještě bude potřebovat třetí baterie, já jsem si říkal, že mu tady, že tady má ještě jeden volný slot, protože se teď restartuje jeho systémy, takže potřebuje ještě třetí baterii, aby se to urychlil, ten proces, a my teda se musíme vrátit ještě zpátky nahoru. Ono to teda dává smysl v tom, že vlastně pilot vždycky může nést jenom jednu baterii v jednu chvíli, protože jsou docela velký a těžký, ale tak jako tak mě to sere, protože už jsem chtěl kurňa vlíz do BT-ho. No dobře, každopádně dámy a pánové, já myslím, že tady to pro dnešek zapíchneme. Já vím, v první epizodě bychom si měli tady trochu zajezdit s Titánem, ale bohužel vypadá to, že to necháme až na tu příští, kde dojdeme pro tu baterku, hodíme ji tady a projedeme se. Tady dokonce se ho můžeme zeptat, co máme dělat, hezký BT. Jistě, takže dokonce se ho můžete i zeptat a on vám odpoví. To je super BT, jakožto Titan vás nesoudí, že si nepamatujete, co máte kurva dělat. On vás nesoudí za to, že jste idiot. On vám prostě jenom řekne, co máte udělat a ještě vám ukáže kam. To by měla být docela jednoduchá cesta. Každopádně, dámy a pánové, děkuji moc za sledování první epizody singleplayeru Titanfall. Musím říct, že to vypadá dost nadějně. To spojení s tím pilotem, docela jsem i překvapený, že vlastně tady ta vaše hlavní postava, ten Cooper, mluví, protože je takový trend vždycky u stříleček, že hrajete za němou postavu, takže tady předpokládám, že by tu dokonce mohly být nějaký hlášky mezi tím pilotem a mezi Titánem, mezi vaším B-team. BT bude určitě oblíbené z té série, jestli ho budeme mít celou hru, což doufám, že jo, a jestli třeba bude i možnost ho nějak upgradeovat nebo na něj měnit zbraně, to by bylo rozhodně super. Vypadá to, že to bude takovej docela pěkný singleplayerový zážitek, kde samozřejmě bude to hlavně o střílení a příběh tady asi nebude něco extra hlubokýho a něco, co by vás chytnulo za koule, ale myslím, že by to mohlo mít dost cool scén na skriptovaných části a takhle. Tak jako tak, vpravo nahoře máte Titanfall playlist tlačítko, tam najdete celou tuhle hru dohranou od začátku až do konce a v popisku pod videem samozřejmě je hnedka nahoře odkaz na český herní obchod X-Zone. Voice pattern analysis indicates they are lying. BT. Yeah.
Don't worry, BT. I'm not going anywhere. Understood, but I do recommend you move. IMC salvage teams are not far away. Okay, BT, yeah, jdeme na to. I mean, I'm not leaving you. It is a common requirement for pilots to maneuver in situations without a linked Titan. Jasně, že jo. BT nám tady dokonce skrze vlastně, on rozpoznal jejich hlas a zjistil, že lžou, takže by nás zastřelili. To je hezký, jak se o nás BT stará, to pouto mezi pilotem a Titánem. No dobře, každopádně v popisku pod videem máte samozřejmě odkaz na český herní obchod X-Zone, kdybyste si chtěli zakoupit jakoukoliv hru, jak na PCčku, tak na konzole. Já mám vždycky pár % provizi z ceny vaší objednávky, takže díky moc. A nezapomeňte samozřejmě i v popisku pod videem na facebookovou stránku, kde jsou všechny nové informace o nových epizodách a streamech a samozřejmě v popisku i Twitch kanál přímo na streamy samotný. Díky, dámy a pánové, myslím, že tohle to bude docela dost dobrý. Pokusím se co nejdřív vyhodit druhou epizodu. Do té doby nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a nazdar.